Kamera jede. Víc doprava. Zvuk jede. 23 po třetí. Akce. Na našem příběhu je zajímavý to, že to je strašně absurdní. Takže vlastně úplně cokoliv tam vidíte, tak je vlastně úplně... Máš to puštěný? Smartný. Jo. Kamera jede. Jsem chtěl říct něco z prostýho. No tak teďka slyším, jak máš kameramanský záměr. Kameramanský záměr? No tak ten je jasný, že jo? Tak... Žádný nemá. Ne, očkejte. Kameramanský záměr, no ten je jednoduchý. Tam je hodně dlouhých, poměrně náročných záběrů, kde se střídáme s hercema, s kamerou, musíme se tam různě proplejtat, všude se zamotávají kapely, pozice s kamerou jsou těžký. Inspirace pro nový natáčení úplně nikde vlastně není, protože když jsme to v půlce semestru zjistili, že to máme úplně blbě, nebo vlastně to nejsme schopni natočit, tak jsme to celý přepsali už asi po třetí, udělali jsme nový technický scénář a kde se brala původní inspirace, tak tam už ji nebylo schopný vzít znova, takže teďka jsme jeli úplně na blind prostě. A takže to děláme podle toho, jak skvěle si to teďka myslíme, že to bude nejlepší. Tak co, přijde ho nebude hrát? Ne, ale jako chvilku mě nechybí. Já se dívám na něj, že jo, v tu chvíli, on to bude se stříhaný, že jo. No. Mám pohled na něj, ale on má pohled do zdi. Nebo ty koukáš do zdi. Ne. Ne. Ne, stop. Tady ke zvuku jsem se dostal rovnou, že produkční si mě vyhlídla dopředu, že ví, že teda budu dělat zvuk, takže si mě vzal na zvuk. Tam jsem ani neměl jinou možnost, protože Kačka prostě řekla. Plánuju tady skládat ruchu do toho filmu. Plánuju to skládat do těch ruchů, který tam budeme mít natočený a uvidíme, jestli to vyjde nebo ne. Ideálně bych chtěl ty ruchy použít jako rytmus pro tu písničku. K roli jsem se dostal jak slepej k houslím, to je úplně jednoduchý. Hraju Marka, to je takovej gangster, no ne příliš inteligentní, proto má vedle sebe toho inteligentního Jana, který zase na druhou stranu prostě nikdy ani nehne prstem, že jo, všechno musím odmakat já. No. No tak ve sklepě natáčíme, protože kdybychom to natáčeli venku, tak musíme kopat jámu. A tak jsme nad tím přemýšleli, že vlastně potřebujeme mít hezký počasí, tak aby bylo hnusně. Protože hezký počasí by se nám nehodilo, že jo, protože stíny a takové věci. Bylo to docela zajímavý celý jako ten příběh převést jako z louky do sklepa. No. Já tady hraju postavu Jana. Jsem rád, že hraju postavu Jana, protože Jan je normální. Já už jsem nějaký filmy točil a to byli uchyláci a schizofrenici a opilci a tak. Jan je normální lupič, gauner. Cekni a přijde si pro tebe bubák. Cekni a přijde si pro tebe strašák. Cekni a vypiju ti pitíčko. Jsem tady od rána ve sklepě, je to tady zaprášený, je mi zima. Mám hlad. Je to těžký, no. Stačí. Si tam vystřídni z toho dvě věty a máš to.